Nadace, která vznikla v roce 2008, podporuje kulturní, výchovné, ekologické, sportovní a další prospěšné projekty, které přinášejí prospěch místním obyvatelům a přispívají k rozvoji regionu. Působí tedy přímo na území Břeclavska a Hodonínska. Tady jsem se rozhodoval, co podpořit, tak v podstatě denně člověk dostává nějaké nabídky nebo spíš žádosti o nějakou podporu, ale tak nějak mě nebavilo podporovat něco, co končí v Praze nebo co končí někde bez nějakého bližšího územního, řekl bych, dopadu. Mě tam na tom zaujala ta myšlenka té komunitní spolupráce, to znamená, to je to, co se tady vytvoří, to tady zůstane a v podstatě člověk podporuje a vidí to na vlastní oči, co z toho potom vzniká. Nadace podporuje činnosti lidí, kterým není lhostejný osud místa, ve kterém žijí. Cílová skupina, které pomáháme, jsou občané Břeclavska a Hodonínska. A ti nám vlastně aktivní občané tady z tohoto území nám posílají žádosti na svoje neziskové projekty, my je potom vyhodnocujeme, finančně podporujeme, ale od jiných dárců se lišíme tím, že jim k tomu dodáváme ještě to know-how, jak správně realizovat ty neziskové projekty a víme, že touhletou prací jsme v regionu výjimeční. Cíl nadace je jednoduchý – rozvoj regionu. Ať už se jedná o podporu neziskových projektů či filantropii neboli dárcovství, u Jihomoravské komunitní nadace si můžeme být jistí, že víme, kam naše peníze poputují a že zůstanou v regionu. Jihomoravská komunitní nadace si místo na slunci našla. Ta cesta určitě byla trnitá, nebyla jednoduchá, ale dneska je to subjekt, o kterém mnozí vědí, se kterým je potřeba počítat a já jsem rád, že s Jihomoravskou komunitní nadací mohu z pozice starosty města spolupracovat. Mezi úspěšné projekty nadace se řadí například konference Živý folklor, kalendář Šohaj, který nafotil Robert Vano, charitativní bleší trhy, setkání s Michalem Horáčkem a mnohé další. Mně dává smysl dlouhodobě podporovat projekty a aktivity lidí, které jsou akční a myslí to se svým okolím dobře a hlavně jde vidět reálný výstup té jejich práce, jo? Že to není jenom o tom, že by se někde třeba mediálně prezentovali a potom nějak si to nemůžete ošahat tu práci, ale že je to spíš o tom, že fakt jdou, jsou s těma lidma a mění to prostředí, to komunitní prostředí kolem sebe. Takže mě dává smysl to podporovat. I z pohledu podnikatelů, tak mě dává smysl nemyslet jenom na sebe sobecky nebo na pár svých zaměstnanců a svou rodinu, ale myslet i na to okolí, ve kterém žijem. Přeci jenom, že když to okolí bude hezčí, ale ti lidi budou spokojenější a budou mít ty různé třeba, já nevím, zájmové aktivity a akce, i hody, u kterých se budou scházet, tak i nám to bude příjemnější mezi těma lidma. O aktivitu nadace opravdu není nouze. V současné době připravuje vydat hned dvě publikace. Jednu o nejvýznamnějším výtvarném umělci tohoto regionu, o Jaroslavovi Blaškovi a druhou o interpretaci místních hodnot v Moravské Nové Vsi. Řadu dalších benefičních aktivit můžeme očekávat ještě letos. Já si myslím, že to, co nás dělá tím, čím jsme, je ta naše historie, je ta naše kultura, naše zázemí a naše kořeny, takže kam jinam podporovat, než do toho, co nám vlastní a z čeho jsme vyrostli. Jak tedy jako občan můžu podpořit Jihomoravskou komunitní nadaci? Jako občan nás můžete podpořit svojí dobrovolnickou prací, pomáhat při organizaci tady takových podobných aktivit, které děláme. Můžete nám přispět tak, jak mnozí svými pravidelnými příkazy v bance, anebo můžete také oslovit nějakého podnikatele, který může darovat nějaký významný dar, můžete nás tam doporučit.